tak jo, půjdeme na ten skyblock? Jo. Ok, takže lobby. No, hele, asi to zrestartuj. Co mám zrestartovat? Jo, Můj ten skyblock? Já ti pozvu na svůj. Co ty na to? Jo. Dobrý, takže když já se napojím na play.minecore.cz, stačí tady projít ne portálem na survival, ne portálem na kreativ, ne portálem na PvPčko, ale na skyblock. Uiii. Jo, už jsem tady. Takže musím se lognout. Momentík. Dobrý, jsem lognutý, dám lomeno spaven. A kromě miliardy těchto ptákovin tu budu mít menu. Dobrý, můžeš jít prosím tě taky na spaven? Jako ne, že bych to začal nahrávat, ale začal jsem to nahrávat. Jsem tu. Dobrý, takže já de facto teďka kliknu na to menu, které máme v tom uschlém patiku a dám Island a když tě chci pozvat, tak Island, invite Janča. Tak poslal jsem ti tam invite, jo? No a jo. Jinak to menu na Skyblocku ještě než tady akceptne ten můj invite, je tady seznam úkolů, jakým způsobem můžu vyvolat, potom, že tady existuje Skyblock Shop, změna biomu, že můžu i resetovat ten Skyblock, ale to je omezeně, potom tady je teleport na spaven, potom tady máme dva eventy, Sky Warzone a Paintball, potom ještě teleport do shopu, který bude za chvíli zprovozněný, teleport na informace, do rážského shopu, na VIPčko a ještě si to můžu takhle típnout. Tak jo, začneme? Jo. Asi jenom zapnu zvuky asi. Co si bereš? Já si neberu vůbec nic. Nebereš. Jako... Já nemám, jo, už mám aspoň tu suchou větev. Ují. Vy taky od tebe. Ne, já mám. Aha, tak mám svoju. Každý má svůj. Super. Jedna suchá větev pro každýho a ty dostaneš větev, všichni dostanou větev. Ty mi to bereš, že? Jo. OK. Tak dám a si to do čestky. Teďka se modlí, ať vypadne nějaká sazenička. Hej, jedna už vypadla. Hustý, hlavně ne se hodit krávu, no. Moje kráva už je chcíplá. Tvoje kráva neexistuje. Ano, moje kráva si vykoupá v lávě. To jako vážně? Jo. Hej, já ti nechci nic povídat, ale jsi talent na Skyblock, fakt. Já jsem talent na všecko. Dobrý. Jo, já mám taky sazeničku. Tak bychom to mohli někde posadit, že jo? Postavit, zasadit. Tak jo. Tady, do toho rohu. No tak tam dej jednu. A já dám druhýho do opačného. Jo, já mám víc. Až dvě? Ne. Jo. Tak, dobrý. 4. Jo, víc nemám. Taky ne. I tak by to chtělo už začít experimentovat s tou lávou a s tím ice, ne? No, tak já si vezmu lávu, to je něco pro mě. Jo. Zas dodrbeš úplně. Hej, ty mi fandíš teda. Já vůbec nevím, ale jak se to dělá. Ty víš? Dáš tam lávu a dáš tam led. Jo, super, takže tady dva experti. Pat a mat. Tak nějak. No, teoreticky tady dej lávu, zkusíme. A kde je ten led? Led je v čestce. OK, je po krávě. Ona spadla do toho, že? Jo. To nám dlouho netrvalo teda. Ji zničit. Nějak nám to nefunguje. Bych si ještě tohle odkopla a pustila to Ne, pod... nedělej, hlína je vzácná. Prvně seber tu lávu, když tak. A čekej.
Jo. A co jsi chtěla udělat? No dát tam ledínam. Buď semka přímo na tu lávu. Tam, kde je teďka ta láva. A nebo počkej, my tu lávu... Prý hlína je vzácná. No jo, právě proto to musíme... Tak, dobrý. A zkus dát tady tu lávu na tu. Jo, hlavně mi nezabij. Tak by to mohlo jet. Doufám. Nevím, zatím to nic nepíše. Zatím to nic nedělá. Ale jako mohlo by to začít něco dělat. No, to tam nechoď. A promiň, že to kazím. Ne, až se pak budeš koupat v té lávě nebo v té vodě, tak... A, už to něco dělá. Jú, funguje. Máme úplně monstrózní skyblock. Mhm. Já předtím to fungovalo líp. Já jdu vykraftit teda workbench, jo? OK. A položím ho, dejme tomu, tady. Chceš krumpač? Nechci. Takže já to budu kopat, jo? Jo, ty to budeš kopat, nebo já bych to vzala rukou, ale... Rukou cobblestone, jo. To Jasný. Proč je ne? úplně normální postup. Nezdá se ti? No, mě ne. Ježíš, Nic, co teď dělá to listí, jo. rostliny útočí. Nic, rostliny půjdou dopryč. Bacha, kopu. Ano, Hustý. kopej dál. Nekoupej se. Jo, ale... Jestli Počkej, to tak... teďka tu lávu vzít, ne? No, vem tu lávu. Jo, dobrý, tak tu lávu můžeš tam položit zpátky. Neskákej tam. Běž o blok dozadu a polož tam tu lávu. Jinak tam skončíš. Dobrý. Neboj. Jo, tak, takhle by to nešlo Musím si kopat. nahoru stoupnout jako k tomu jako člověk. Ups. Pohodě. Jo? Flusá Dobrý. nám to tady. Ještě Jo. mám jeden šutr. Ten, co ti možná chybí. A máš šutříky ve vodě. Jo, Ještě Na- tím po tobě já. uklízečka mi to smazala. Sázím po tobě šutr. Jo, myslíš metr na metr kamení. Jasný. A to je úplně normální, že žiju ještě. Ty se chceš to koupat, co? No nevím jak ty, ale mě to nějak moc neláká. Jo, takže ty se budeš prostě koukat. Tak ty máš tohle krumpáč. Ty máš taky tam krumpáč. Nemám. Máš tam v čestce krumpáč. Jo, dobrý, no, tak kecám. Takže jdu kopat teďka já. Chtěla by to ale nějak inteligentněji to udělat asi. Možná. Pustí ani kopat, jo. Tak si kopej, no. Kolik toho už máme? O, hodně málo, 8 já mám aspoň. Já mám 1, 2. Gratuluju. Ale chci si to hlídat uklizečku. Jak často běhá uklizečka? Hej, nemám ponětí, ale je to strašná svině. No to teda. Jo, a mě někdo povídá, že se budu kopat v lávě. No, klikni normálně na to menu a dej teleport na Island, vlevo horní políčko. Mělo by ti to portnout ke mně. To tady nikde není. Tady není vůbec na co kliknout. Bože, dobrý, už tě portuju. Bacha na... Ne, pojď. Hej, seš normální? Jo, úplně. Mně to nejde kliknout, ale já tě portu, bacha, portnu tě a vleze do lávy.
Bože. Hej, kukačka. Ty jsi ztratila kyblík. Je to možný. Teď dáme to odznova. Nedáme to odznova. Proč bychom to dávali odznova? Protože neumím prohrávat. To máš smůlu. To prostě ztratila si kyblík, no, tak bude muset udělat nějaké ty challenge, že jo? Lomeno C. Ano. No, pojď, dejme tomu... Ježiš. Vylepe to. No a bude muset prostě udělat nějaké sklo, nebo pochníky chleba, nebo barviva. Ale tak sklo dáme, v pohodě. Jedu zlikvidovat tady ten strom. OK. Mám jít dál kopat? Jo. Hlavně už mě nepouští. Nepolezeš mi do toho. No, možná se půjdu vykoupat. I dávat ty stromy na kraji je docela nesmysl, protože půlka stromu jde do háje. No, taky jsem si všimnul, že to byla blbost od nás. Hlavně jsme jich tam dali strašně moc, takže se úplně rozrostly někam do háje. A přemýšlím, který blok bude nejlepší obětovat, asi stromovej, a zkusit zachránit kus stromu. Prosím tě, hlavně teďka ulož si ty věci, jo? Jo, pak budu dělat blbosti. Jo, správný postup. Hej, hustý. Sice vůbec nevím, jak udělat nějakou lepší cobblestone farmu, tak dělám takhle jako primitiv, ale funguje to. Je to velice nebezpečný postup. Ale... Au. Už hoříš? Ne, to mě bolí za ten cobblestone, víš, jak tady padá furt. Aha. Hej zas. Proč musela ten kyblík zhodit? Spíš je docela divný, že jsem si přinesla jenom životy, které jsem měla ze hry. A že mi to tady nedoplnilo, víš? No, to nedoplňuje. Je To to není divný. zas tak oddělený. To není divný. Hej, ne, tady nestůj na tom listi. Proč? Propadneš se. Bože. Ani zalítat si nemůžu. Promiň, ne.